A hle, nový vlk a medvěd, ulovím ho pro ženu, nebo lesem pro ženu. Zůru lidé z kopců strání, Karla i Lys, pryč uhání. Bude lepší pečínka než zgubeného jelínka. Máme všechno, zvěř a ptáky. Pojedeme už radši dál, nechtěl bych tu v noci zůstat, přece jenom bych se bál. Den druhý. Jan Skuzková jede lesem, kolem všechno zem se třese. Jede stezkou pro obchod, odpočinek přijde vod. Sotva sleze z svého koně, loupežníci udělou po něm. Na něj drapři zmůžili, zdoláme ho za chvíli. Jak vykřikl, tak se stalo, Jan se bránil jenom málo. Za chvíli už potají, lotři ti ho smotají. A Jan pláče. Matko, drapři, sice nebyl, jak se drapři. Zasloužím si být vězněn, pak upečen a být snězen. Milý Jan, neplač na hlas, ty jsi teda pěkný, mám las. Já hle chtěl jdu rozvázat. Pak se můžeš odvázat. Šlechetní pse, vyvázat se ze zlé pasti. Jen rány mě pořád bolí, nemáš na ně nějaké masti. Nože, pojď a následuj mě, aby s tebou nebyl amen. Zaberu tě kousek dále, je tam horký a léčivý pramen. Děkuji ti, děkuji tobě a tvým známým. Pozvej tím loupežníky, jsem už zase sebou samý. Zde na tomto místě krásném, že jsem přežil všechny strázny, na tvou počest založím tu kouzelné a velké lázně. Tak se stalo, o rok déle, bez strachu a bez bázně, Jan založil krásnou stavbu jménem Janské lázně. Z toho dne poučení, bez zvířátek nejsme nic. A tak žijeme v symbioze, zvládneme to.